Zima se nám fakt blíží, připravte se v Kroměříži. Ano, a v Kroměříži sídlí Kromek Sim. To je nejenom, že prodejce vozů Renault a Dacia, ale také si v něm můžete nechat přezout svůj vůz úplně zadarmo. V Kroměříži jsme s vámi doma na vlně 88,4 FM a hlídka jede za vámi i v dalších dnech. Ahoj, tady Ivana, zdravím z Bystřice, děkuji za vitaminky a zdarma za přezutí. Pneumatik a co vám daří v rádiu. Podzimní hlídku Rádia Hana tento týden na cestách najdete s tímto vozem. To je nový Renault Kadjar, kterého můžete mít už za akčních 464 900 Kč. Pojďte se podívat do jeho útrob. Jak se vám to líbí? Je nádherný, opravdu. Pokud bych se měl zamyslet, jaký auto si do budoucna koupím, myslím si, že občas... Já určitě bych šel do Renaultu. Dámy a pánové, zvolte si Renaulta. Já bych mohl teď úplně začal zdarmo, jsem si sám. Děkuji.